Takže zdravím všechny, já jsem Timoris a vítám vás u dalšího videa, tentokrát zase s pudlem a trošku speciálnějšího videa s webkou. Dneska jsme se rozhodli, že uděláme takový speciální speciální styl hraní do tady Minecraft Java Edition. Spustili jsme server a rozhodli jsme se, že si zahrajeme Manhunt, což je vlastně věc, že jeden se snaží dokončit Minecraft, třeba já, a druhý bude tady pudl a ten se mě bude snažit zabít. Jeho cíl je jasný, zabít mě a pak vyhraje. Můj cíl je taky jasný, porazit Ender Draka a pak vyhraju zase já. Jednoduché pravidla, nejdřív oba dva stěžíme jakýkoliv strom, který tu je, třeba tyhle ty dva normální Oak Woody. A potom začíná hra. Jak se jmenuje, Hunter, bude čekat 3 sekundy, aby měl tak trošku náskok ten, co odchází. A já si myslím, že to nemusíme dál obkecávat a jdeme rovnou na to, takže jdeme si stěžit stromečky. Půjdeme asi do té bažiny, ne? Nějak tak. Dobře, dobře. Je docela blbý, nevím proč to tak je. Přednedávnem mi totiž spadnul Minecraft, takže neslyšíte zvuky, ale to tak strašně moc nevadí, aspoň uslyšíte hudbu na pozadí, ha? No, počkej chvíli jenom, já jenom ještě musím dotěžit jeden stromík. Nebo ještě ne, ten strom. Jo, strom se tak klidně můžeš stěžit. Jo, já už ho mám skoro. Jo, už ho mám. Tak co, kdy začnem? Za chvilku asi. What the fuck? Mně nejdu craftící recepty, what the fuck? Mně taky ne. A už. Mně ne, mně furt ne. Hej, mě to extrémně laguje. Jo, už. Jo, dobrý. Co, kdy začnem? A začneme, až si vyrobím lopatu. Tak OK, můžem začít. Tak čekej jenom. Tak jo. Já se stoupnu zemka a budu čekat 3 sekundy a ty... Však kde seš jenom, ať se vidíme. Jsem tady, podívej se. Nemůžeš vidět. Jo, tady. Ještě vidím, tak počkej. Takže budeme u sebe a musíš někam odběhnout a budeš mít na to 3 sekundy, ale ještě čekej. Okay. No tak takhle budeme u sebe, tak jo. Teď. To bude výborně napínavé. Mimochodem natáčíš ten svůj záznam? Ne, nenatáčím, tak jakože to můžeme udělat třeba někdy příště, jako třeba speciál nebo něco, že to bude i s mojí webkou. Teda s webkou. Kam ne, jsem se tady zasekl. Zdrhnu, ale už ani nevím, kde seš. No jistě, jsem přesně chtěl zacílit. I'm dead. Tak tohle byla hodně rychlá hra. OK, takže jsme u další hry, tentokrát bude tady ten daneček, džbáneček, tady ten pudl bude běhat a pokusí se zabít draka, což si myslím, že se nám v tomhle videu nepovede, ale to nevadí. Minulá hra skončila mou prohrou, bohužel nebylo to až tak geniální ten můj play. Zakopal jsem se sice do země, ale moc mi to nepomohlo, protože prostě se prokopal rychle přes tu zem a zabil mě. OK, nevadí, já mám málo hungru, já se musím zabít, really. Počkej, tak já tě zabiju. Tak pojď, 5 srdíček, to bude rychle.
No, už to bude. Děkuji. Z toho vypadly kytičky jako z Iron Krása. Golema. Jsem Iron Golem, Tady ještě máš. jsem měla nepadl Iron. OK, Tady nevíš ke co? stromu. Nevíš co? No co? Dívej, co z tebe vypadlo. Jo, já vím. Padla z tebe krev. Tak jo. Jsem ji vyblil nahoru. Co tyhle dva? Ty vypadají normálně. Dobře, natáčíš? Jo, natáčím, jasně. No, celou dobu, co si myslíš? Jsem nějaký Jdeme semka. nubík? Jsi nějaký nenatáček. Co nechápu, jak Dream mohl vyhrát hru proti 4 hunterům. Říká se o něm, že je to miliarda IQ pro hráč, tak to si myslíš? Takže uvěznil týpky v nedru. Nad tím. Ona bude noc, to nebude pro mě moc dobrý. Takže ty jsi hunter, ne teďka? No, jsem hunter. Tak jo, tak jdeme hrát, ne? Jo. Jdeme hrát. Tak kde seš? Kde seš jenom? Jo, tady. Tak já tě, tak počkej, tak stůj jenom. A já tě jenom hitnu. Rukou, prosím tě, ale ne tou sekerou. A budeš si počítat 3 sekundy a já myslím odběhnu, jo? Ok. Ok, jdu k tobě. You are going to die. Pudl, Games, LP. Tady creeper, kámo. Ach, neksicht. Tak to byl profesionální parkour. Dejte like za tohle. On si šel do jeskyně, jo? Jau. To tak se děje. Co pak si hádej? Ty tě to netrefilo. Stěž se nám do toho měl být takový hit. No Minecraft nevyhrajem nikdy, ne skeleton. Já nechci hitovat skeletona ani zombíka. Ne, skeleton po mně ten. To je hrozně hard. Ty vole, tak já jsem dobrý. Okay. Jak? To je strašně hardcore, Jako tam jo, musíme no. dát víc sekund. Musíme dát víc sekund, No, protože to 10. nejde. No tak to je moc, já bych dal spíš třeba 5. Tak pojď na spawn. Ok, padám na fall. Ui, bum. Zase jsme tady a teď u našich růží, jelikož, jak jsem říkal, tady to nebudou dobrý manhunty. Ani v omylem, aspoň si to tak myslím, pokud někdo z nás vyhraje, tak to bude win století. A rozhodli jsme se dát větší ty sekundy po tom, co se zničí stromy, protože je to moc málo. On ho rychle dožene, pokud má bloky, a pokud ho dožene, tak už je to celkem blbý, protože má i oba dva sekeru a pokud se nestihne rychle ten, co se snaží dokončit Minecraft bránit, tak to rychle skončí. Takže já myslím si, že může mít ke stromu, ale hlavně se vyhnout těm skeletonům. To má jenom nápad. Podle mě win zabití Enderdraka je moc těžká věc. Kdybychom dali třeba win natěžení diamantu. To je Kdo první natěží diamant. Třeba kdo první natěží diamant vyhrál. A že to dáme prostě, že nebudeme fightit, že prostě se budeme snažit, ten kdo prostě najde diamanty, tak vyhrál. Takže rozběhneme se ve stejnou chvíli, jo? Až zničím tuhletu kytku. Až zničím tam tu kytku. Ne, ale nejdřív to řekni divákům, že... Jo, no já myslím, ale no dobře, tak to vystřínu, no. Rozhodli jsme se, že asi zabití Enderdraka je zatím, opakuju zatím, na nás moc těžké, takže jsme dali limit na najítí diamantů. Je to proti sobě, oba dva se můžeme fightit, nemusíme. A... Přesně takhle? Přesně takhle, přesně. Já taky si hitnu pro srandu, no, sebral jsem popis, skvělý. A ještě to bude mít tak trošku stížený, když se tak koukám, všude jsou creep při skeletoně, aspoň získáme CDčko. No nevadí, teďkon
jsme oba dva proti sobě, oba dva můžeme vyhrát tím, že najdeme diamanty. A samozřejmě se můžeme oba dva zabíjet, protože pokud se zabijem, tak jsme teoreticky, tak se teoreticky oslabíme, nebudeme vtíky, nebudeme mít nic. A tak obecně. No, myslím si, že bychom mohli jít na to, takže Dané, až zničím tuhletu kytičku, tak můžeme jít, ježiš, bloky nebudu to vyhazovat, ty se budou hodit. Tak začneme. Takže 3, 2, 1. To je miliarda skeletonů, tyjo. Co z toho já furt vím, dopředu? ještě k tomu milion. Tady vidíš mý bloky. Jak jsem se za tebou rychle stavil. Dřevo. Přesně, dřevo. To mě žádný nepadlo z toho. Jo, padlo, akorát na druhé straně. Zombík! Ježiši. To máš blbý. Ježiši, pěkně. To je mini zombík. Mini vesničan zombík, když ten je tak divnej. Můžeš s ním, no vlastně nemůžeš s ním tradovat, on se radši bude skákat na... Ježiši, co po mně jde? No dobrý, zombík, budu hejtovat tyčkou. Tyčka do prčic. To je dobrý, ale já jich tady mám extrémně moc těch monster. To si myslíš, že já? To je miliarda creeperů, miliarda skeletonů, miliarda zombíků, já si vyrobím sekeru rychle. Já nemůžu, já nemám dostatek dřeva. Ale zombík je ještě daleko. Není. A nepřijmou mě. To prčic. Oni jdou po mně 3 zombíci, dělají si ze mě srandu. A ještě jeden skeleton. Proč musí být noc? Jestli se... No skvělý creeper tady na liánách se houpe. Jako Tarzan nebo co. Zdar další kriple. Pavouk skvělý. To přežívám prostě s jedním hápkem, já to nechápu. No aspoň kytičky to mě zachrání. No skvělý, kejvka s miliarda zombíkama. Už jsem do ní chtěl jít. Jsi tam na povrchu, tyjo, to tam máš blbý, co? Ty už jsi zakopaný v zemi, nebo co? Jej. Odkud? Řekněte mi, odkud? On nebyl nikde. Doslova nikde. Skvělý, na fall a jde po mně skeleton a zombík, skvělý, mám 3 srdíčka v prdeli. Ale i tak family friendly content je hej. Jako můj problém je, že nemám jídlo. Víš co je nejhorší? My jsme uvažený, tady budou slajmové, ti nejotravnější ze všech. To je pravda, no. Protože když se rozmnoží, tak je to fakt strašný je pozabíjet. Pokud máš největšího. Když nemáš zbraně? Když nemám zbraně přesně. Hlavně já teď teda. Nevím, jestli ty už máš nějakou X-ku? Ne. Tak, vykraftí se dřevo. Proč je tady to dřevo? Tak, dáme tam můj fastest crafting ever, boom. Jde po mně mini villager, skvělý. To je asi ten tvůj, co jsi našel. Jo, to je ten můj, jo, to je ten můj, určitě. Ty ho prostě nedáš na... Ty ho dáš na 4 hity full charger low sekerou, to je strašný. Kolik toho ti malí zombíci vydrží? Počkej, jo, ty už vlastně vytěžil nějaký to, že? Nějaký cobblestone, já taky. Ono svítá, skvělý. Konečně něco, co vidím normálně. A rád navíc. Tak já si to radši zastavím, ať ke mně skočí nějaký hostile mob. Hostile mob. Ty už máš iron, jo? To je hezký. Taky mám wooden pickaxe durability 2. To se ti hodí, ty jsi hodně těžil stone, že? To mám na diamanty. To máme na to je... Já mám teprve dřevěný věci, děláš si ze mě srandu?
blbý celkem. Sorry za to, ale musím tady vytěžit hlínu krumpáčem. Žádný Ale hledisko já mám trochu větší problém, já nemám dřevo, kámo, já si můžu dělat jenom jeden jediný pickaxe s tím. Jo, takže ty, když ho vyplýtváš, tak už nemůžeš, tak musíš jít na povrch, jo? To je good. No to není úplně good. Mně to přijde good. Protože, no jako nevím, není to moc good. Konečně mám getting and upgrade. Ten upgrade, jo, tyjo. Jo, teprv, že? Teprv, no, já už tak trochu benchmining, jako nechci nic říkat. To je hezky, za chvilku najdeš diamanty. Sice v extrémní tmě, ale benchmining. Jakým směrem jsi odešel? Neřeknu, kde to mám, tu moji díru. Já ani sám nevím. Mě by to totiž moc zajímalo, protože bych tě rád našel. Nebo aspoň nějakou caveu. Třeba. Když můžeš benchminit. No co caveu na irony. No, a můžeš ji najít. Skvělý, nejlepší cavea ever. Jedna chodba pod zemí. Co? Silverfishka? Co to má být? Jsi v hoře, ne? Nech mě, já nemám meč! Já nemám meč! A máš aspoň sekeru? sekeru? Další! Ne, nemám nic. To co je? Dobrý. Fuh. Kamo, ale víš, kde seš? Ty seš... Normálního šutru. Dané, víš proč? Nemyslíš si, že jsi ve Strongholdu, ty jsi v hoře. Jo. Takže pokud najdeš emeraldy, tak to máš jistý. Mám kopat jiným irony, myslím, že jich budu mít 10, to je hodně. Kámo, světlo. Světlo. Jak já mám rád světlo. Já jsem si akorát nevyrobil pec, ne, že jsem jí tam nechal. Kam já budu muset jít? Pícka. Iron. Světlo. Jak já ho rád vidím. Tak, vyrobím nějaký styky. Uděláme torčky. Tor, jo? Ty máš tora? Ne, torčky. Ty jsi mi akorát nerozuměl. Ty jsi říkal torčky. No tak nůžky si dělat nebudu z 2 iron ingotů. Ty fakt do dolu fakt potřebovat nebudu. Budeš. Nemyslím. Já vím, na co to budeš potřebovat. Na pavoučky, myslíš? Ustřihnu jim zadek? Budu mít... A na ostříhání. Za ostříhání ovcí přece. Že... Ano, to je totiž nejlepší na vyhledávání diamantů. Kam já jsem klikal na redstone a zrovna dostal achievement Isn't Iron Pickaxe. Děkuji za achievement, dal jsi mi achievement. No. Tak, vyrobil jsem si bucket pro jistotu. Tak více jenom potřebovat nebudu, jdu kopat. Kolikrát se sem... Děláš si ze mě srandu, já nevidím, no jo, dobrý, vidím na souřadnice a přes tu svou webku, ale nevidím na nic jiného, to je fakt skvělý. Good. Jo, našel jsem kejvku, dost velkou kejvku, s trhlinou tady by mohly být, já. No dobře, jsou to goldy, ale to nehledám. Je to creeper, toho taky nehledám. Tu doma nejsou. Plate. Ne, ty jsi byl přímo pode mnou. No, přímo pod tebou jsem našel 4 dia. OK, GG.
Ok. Tak ok. V pohodě, já tě jenom zabiju. Nevím, jestli mě zabiješ. Proč bych nezabil? Nevím. Proč bys mě chtěl zabít? Já nevím, na konec videa. Já jsem debil. Ok, já si myslím, že tohle je dokonalé zakončení našeho geniálního nápadu. Počkej, já jdu ještě nahoru se podívat na spawn. Počkej, zůstaň na spawnu a... Jo, já to tady stříhnu. Měli jsme takový menší problém, můj server se potřeboval restartovat kvůli uvolnění dat, takže nemůžem si tam dát souboj Diamond Swordama a nic takového. Takže to zakončím tady na úvodní obrazovce, kterou všichni známe. Dejte like a odběr, uvidíme se u dalšího videa, já se poroučím a čus. Čelec.